Kdo je lepší v bruslení? Jsem já. Klasika. Kdo má lepší životosprávu? Kdo to umí lépe s holkama? Kdo vypije více piv? To jednoznačně. Kdo měl více holek? No, je to podpásovka. Kdo je lepší kuchař? To jsem já. Kdo by dal rozhodující nájezd ve finále? Kdo je větší bavič v kabině? No, já. Kdo by vyhrál soutěž ve Stardance? Tak to je taky asi. Kdo se umí lépe prát při zápase? Tak, pane. Klen. Tak. Kdo má tvrdší ránu? Který větší. Kdo má větší pořádek v kabině? To je vidět.